zvedni to! Bukna, zvedni to! Zvedni to, Bukna! To nepůjde. To půjde. Bukna, dej mu! Ty vole, nemáš babovičky, kam si nehrej. Bukna, stávej, pojď ho zvednout někdo, vedni ho půjde. Pojď mi pomoct, vole. Jo, ať tě zvednu, ty budeš tam zase někde škrábit s sebou. Tam začne. Posadíme ho. Ty zase vrátíš zadu, že jo, praxe. To je praxe. No, v pohodě. Fajn, že se nevyvrátíš. Tak ať si. O kameru ještě, Jo, to pustil. Super! To je super dál, takže... Bukna, popni, to četí krev dásně, vole. Mezi zuby, mezi dásně, to mě to dělá blbě, mě tak krásně, vole. Oboj mi. Bacha, to mohli Bukna. Ať ho nesedneš. Sedej. To máš klase. Ale to máš špalky, kde nespadní, vole. Jediné, kde to je? Počkej.